Čo se děje, chtěl bych vám říct, že už konečně jsou dostupný halloweenský trička z limitovaný edice, kterou jsme pro vás s Maky dlouho připravovali. Máme dva motivy, první motiv je, kde já zabijím Maky a druhý motiv je, jak Maky zabijí mě. Tyhle ty trička jsou v limitovaném počtu, takže určitě si je běžte koupit do té doby, než ještě mu dátko jsou, ať vám neuniknou, protože pomaličku se po nich slejhá zem. Dole v popisku máte odkaz na náš e-shop, kde si ty trička můžeš koupit. A teď už si užij videjko. Čau, jsem se Švrika a dneska už je videjko z dalšího Minecraftu s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme halloweenský simulator, protože lidi, už konečně tady máme, že jo, Halloween, nebo za nějakých pár dnů by teďko měl být. A tak prostě by ten halloweenský simulátor konečně už by mohl vyjít, že? Takže dneska si ho zahrajem, jde v podstatě o to, že budeme prostě tady koukám, že sbírat nějaký candysky, prostě nějaký ty cukrátka, jako logicky, co jako o halloweenu jako byste měli dělat před nějakým tím barákem, že jo? Protože těch baráků, no, věžiček je tady celkem dost a ani nevím, co budeme dělat v těch dalších mapách. Hej, koukám, your candy will turn into money that you can use to purchase. Jasně, takže za každý ty candy, co získáme, tak získáme prostě více peněz, logicky, no. Prostě normálně. Jasný. No, za to si můžeme kupovat samozřejmě pety, a nebo si můžeme kupovat další tady místnosti. Jinak, co mi teda nejvíc dostává, ale tak je teda, že u těch petů můžete mít potom dokonce i jumpscare abilitku. Takže na to se jako bojíme. Jo, to bude zajímavý. Uvidíme, no. Nicméně, teď koukám, že when one person buys the room, that doesn't give you the other person access to the room. Jasně, takže oba dva musíme koupit tady tu roomku jako klasika. Což je dobře, díky tomu za to. Že to nemusíme se rozdělat jako na půl. Nicméně, my se to rovnou vrhneme, protože tady zapneme, ale lidi, pokud se vám bude veliko líbit, dejte určitě like. A samozřejmě, když tady bude prostě 800 lajků, tak to bude vážně parádička a jdem se do toho pořádně vrhnout, jak to teda jako vypadá, zatím teda žádný candy. Zajímá mě, co máme sbírat. Candy, hledej, candy, normálně si budu spawnovat candy. Jo, já už jsem získal 15 coinů z toho candy. Jo, vidím. Takže prostě stačí jenom pobíhat kolem do kolečka a získávat prostě candies. A furt neustále v pozadí slyším nějakýho démona, jako kdyby řval, že Halloween. Kámo, teď jsem získal čokoládu. Já taky. To vypadá cool, jakože, sice jako, jo, není to nějaká extra, není to extra jako nějak propracovaný, že by prostě ve stylu, myslím si, že kdyby to bylo v tom stylu, že prostě musíš zaťukat třeba na dveře, aby si dostal nějaký ty candies, tak by to bylo možná lepší. No ale hold limitace. Ano. V uvozovkách limitace. Jako je to pravda, že jako dalo by to strašně moc velkou práci na toto vytvořit, takže jako můžeme být rádi, ale spolu za takovýhle simulátor, takže vůbec to nevadí. Přesně tak. Navíc nevíme, jak to bude vypadat v těch dalších oblastech, ale já myslím si, že to bude úplně jedno to samý. Protože o ničem jiném tam jakoby předtím nepsali, že jo. Ale vypadá to, že ty další oblasti vypadají taky velmi pěkně. Jinak máme u toho i shadery, kdybyste si lidi všimli. Což musím říct, že teda dává takový ten nádech právě toho temna, toho Halloweenu, což jako mě se hrozně líbí. No pozor, máš. Nemáme. Jo, no, dobře, jo, Martin si je vypnul, protože říkal, že shadery a můj počítač? No, chápu. Jako zdvojnásobilo mi to FPSka, takže. No. Dobrý, hele, já už teda za 500 si koupit teda první vajíčko. Uvidíme, co z toho Kámo, já dostal strašáka a on je lucky! Nice. Kámo, třeba toho strašáka, třeba nějak jak chodí, ukáž. Jak dement. Hele, s těma rukama. Co to je? OK. To fakt je to super. To vypadá zajímavě. Musím říct, že teda jako už teďko tohoto vidím, tak Peti vypadají velmi vtipně s tou halloweenskou tématikou. Nice, tak to máme celkem jako na začátek krásně štěstí, teda jako oba dva, že? No, to se ještě zhorší. No, a teď. Feeling lucky. A skvělý, že jo? No, no jako, možná jeden ten simulátor by to takhle chtělo, ale nevěřím v to. Asi tak, hele, já mám taky už přes 500, takže do instant děčko tam hodím a uvidíme. Šup, komonek. Co to bude? O, kámo, co?
Dobře, vůbec reálně třeba nevím, co to je jako za postavičku, ale mám run, jo. Čum, co bys si prosím tě řekl, co to je za postavičku, jo? Ukáž. To vypadá jak, já nevím. Prostě... Sovětský kosmonaut? Debil. Jak to tě může napadnout, prosím tě, řekni mi to. Tak oni děli takovýhle to a já dostal další lak. Vidíš, aspoň máš štěstí. No mám štěstí, ale teď se to obrátí proti mě, o co? Ale já už mám 500 zase další, takže já jdu instantně zase koupit další vajco. Jako, nevím, jak teda Martina napadlo teda říct, jakože sovětský kosmonaut, to teda fakt nevím. Ale řešit to asi radši nebudem, hele, tak radši to bude. Radši to neřeš. Hele, mám Steve'a. Let's run. Zase jo, takže mám druhý, on to měl být asi Steve, ale v jiném nějakým jako obleku, no, ale tohle to byl jako reálně kosmonauta. Steve. Dobře, mám teda Steve'a kosmonauta. Přesně tak. Boha. Tak to kup. Běž si už koupit. Běžím. Já tam budu dřív. Já no, koupím ještě. Ještě si koupím jedno. Co to bude? Ne, kámo, zase nechci. Proč mám zase rán? Už kámo na potředí. Dobrý lak, no. To mám, no. To je fakt jako paráda, no. Tak ukaž, co padne mně. Co tam máš? A já tam mám... Rán. No, takže máš vlastně to samý. Hele, mám skeletona. Jo, toho mám taky. Mám Steve'a v skeletonském obleku. Taky, no, právě. Skull Trooper. Ne. Já se jdu možná asi už instantně koupit nějaký jídlo, protože koukám, že mám úplně hungry jak hovado. A ty víš, co mi to připomíná? No. Nebo co by to mělo jako nám připomenout? Ano, já vím, Martine, Fortnite. Ne, luck mám zase do hajzlu, kámo. Teď mám fakt jako neštěstí, jako. No ale jako reálně, já jsem si to včera jako zahrál. No. Jako po dlouhý době. Šel jsem na ty Fortnite Bears. No. A tam máš právě, že respawn jako duch, ale máš jenom jeden život jako duch. No. Že potom seš mrtvej. Doslova se tam měl 10 kg na těch gustech. Ty kráso, okej. Okay. To je celkem zajímavý. Zbyli jsme tam já, neboli tam byly dva duch, jeden duch. A já ještě s jedním sápkem, ten měl Ironmana, takže já jsem chcípl. Dal jsem toho jednoho ještě, toho ghosta, a zabil ten Iron Man spadl, naštěstí. Zajímavý. Lidi, když tak mezi tím i spadl jump. Když tak lidi napište, puk, co to mám? Jo, let's jump, kámo, mám, super. Když tak lidi napište nějaký do komentářů, jestli jste hrál už Fortnite Mers ve Fortniteu. Já jsem ještě nehrál, ale určitě v té době, co tohoto budu vydávat, tak už jsem to asi hrál, doufejme v to. Jinak, doufej, no. Já už mám, kámo, úplně totálně všechny z toho prvního vajíčka. Já myslím, že to budu mít taky, no, už. A já už teda pomalu, ale jistě teda šetřit na těch, na tu další zónu asi, jako za 2500. Já už taky šetřím, no. Takže, jo, počkej, ty máš víc peněz, jak já, ty jsi zmetek. No, mezi tím, co tady kecel, tak jsem si sehnal na ten jump, no. Co? Tohle to je špatné, toto. Ne, ale jako... No, kap. Ano. Musím někde teď nahromadit nějaký prachy, tady z těch kentísů, a když Martin půjde do další zóny, tak já teda aspoň tady budu mít potom prostor, že? Přesně tak. Pojď, nice. Že už mám ten jump, že můžu skákat tam na nějaký ty věžičky, nebo co to je. A no, přesně tak, aspoň to je dobrý. Tak jo. No. A jo, ten win ve Fortnite Mare se počítá jako solo win, takže mám první solo win. Oh, yes. Konečně. Takže, a dokonce z více než 10 klama, takže děkujeme. Oh, very cool. No tak to je very, very cool. Kdyby to šlo prostě i v normální hře, tak by to bylo lepší, ne? To jo, no, ale hold. Kvalitní skills. Ano. Kvalitní 90ky, Martina. Myslíš ty žádný 90ky? Ano, přesně ty. A jednoduchý ty, pokládaný já. Zdí. Ano, to co mám já. Přičemž tam na mě letí podělaný Iron Man. Ano. To úplně totálně znám.
Velmi moc dobře to znám. A, už máš peníze na to. Jo, já jsem si ještě mezi tím teda kupoval ty korny. Jako jo, jo, jasně, no. Je taky celkem zajímavý, že tady hodili takhle ty candy corny právě k tomu Halloweenu, že nechápu jako, ale proč se tam ten candy corn jakoby vztahuje k tomu Halloweenu, víš, co myslím. No tak je to čistě taková, dalo by se říct, asi americká tradice? Nevím, právě jako, napište ještě do komentářů lidi, pokud to víte, já jako, já to fakt jako nevím, nikdy by mě jako, jako vím, že to není, že to není jako z Evropy, ale no to bude, to ne, typuju, no. Bude to typu, že spíš to, jako buď britskýho nebo americkýho. Já bych řekl, že americký, to určitě nás to probude. No, ale prostě tuhle tu věci tam vymysleli a já už jsem v další zóně. Nice. Já už za 2500 jdu taky koupit to. Ty prachy jedou. No, já už to mám taky koupený, hele. Takže já už tam taky instantně jdu. No, docela dost, po stovkách, co? Jo, s tím mlakem, jako už to jede po stovkách. A teda, co, kolik potřebujeme na dalšího peta? 2000? Klasika? Jo. Dva nebo dobrý. Dva a půl. Já bych řekl, že dva. Jo, no, ale to jako radši našetřím. Peníze fakt jedou po stovkách, což je fakt jako parádička. O, teď kam, no, tady skeleton leží na zemi vedle hrobu. No, tady si trošku hodili. A to vypadá fakt jako dobře, to se mi líbí, jak to mají jako propracovaný tady. Jak to mají zpracovaný teda jako. O, zelený candy, to dává možná 200. Pokud se mi to dobře zdálo. O, našel jsem dobrý spoty tady na farmení. Jo. Mohu se k tobě přidat. Pohoda, já už mám 5k, takže jdu se otevírat. Co? Tak to běž otevřít a uvidíme, co z toho dostaneš. Pak tam taky zajdu. Dva speedy. Jako vážně? Ne, ale jeba co, že jsem to teď zakřikl. Co máš? Ah, feeling lucky. To je... To si děláš legraci, ne? A co tam bude dál? To je speed. Less hungry. OK. Tak teď já, hele, jo, schválně. Prosím. Se... Feeling jo, to je luck. Yes. Ano, to je luck, to je luck. Tak dobrý. Kámo, kdybych dostal něco jiného. No. Jo, dobrý, máme to oba. Co? Takže jo, máme oba ten luck. Já nice. Jsem jenom nevěděl, že jsem stihl claimnout toho peta. Když jsem to otevíral. Dobrý kámo, já už jsem se lekl, že kdybych teďko ten luck neměl, tak jsem fakt řítí, jako ty by si to peta teďko tady rozjel, že jo. Ha! No, no, absolutní výroba. Ano. Já už mám ty 10 táců, já má zírám, teď to fakt ty prachy jedou jak hovado. Ne, asi. Takže já asi půjdu instantně si koupit asi vajíčko. Můžu tam jako být... já to za chvilku no. Taky vidím, že si koupím jako aspoň pár vajíček a ještě nějaký korny jako jídlo. No, já už jdu, no, protože já mám 15 000, jako v čemu mi těch 15 táců jinak jako bude, no možná tak na další zónu, která je za 25 táců, ty kráso. To už je no tak to bude rychle. Ale jo, je, to bude rychlý jak hovado. Jo, to je asi Less Hungry? Ne, Let's Run. Oh. Jako skeleton pes. A... Oh. Okej. To je ten, ne. Tak to je kravina. To je kravina. To je lidi ten jumpscare, jo, pro info. A... Co je sakra tohleto? K9! Počkej, to je taky jumpscare? Neříkej mi, že jo. K9 je jumpscare. Jo, to je jumpscare, kámo. Nechápu, K9 jako... nemůže být jumpscare a máš Less Hungry. Jo, mám teda tím pádem všechny, co? Jo, mám všechny, kámo, jo, je to jumpscare. Ale K9 je, teda... je jumpscare? Ten jumpscare je fakt jako kravina, no. Jo, jako... je to kravina, ono to prostě, já to viděl, že jsi to na mě házel. No. Já jsem čekal trošičku jako větší jumpscare, teda, ale že více než vnitřní, musím být ten jumpscare ukázal i mě, víš. Takže jako velmi, velmi dobré, jo, velmi dobře děkujeme. Zpracováno. Přesně. Yeah, konečně mám jumpscare. Yeah. Hodíme ho na sebe, jo. Ej. Takže já jdu farmit. Já taky jdu farmit, jo, no. Ty už to za chvilku budeš mít, no.
Jako musím říct, že jako ty prachy jdou tak jako rychle, že jako v podstatě můžu už rovnou říct, že jakoby lidi pokračování bude až příště. Jo, dneska jako si myslím, že ideálně to můžeme ukončit, doufám, že se nezlobíte, ale prostě většinou ty simulátory většinou hrajeme na dvakrát, to že, tak či tak. No, přesně tak. Já myslím, že to lidi asi ukončíme, peníze už na to mám a Martin vlastně už skoro taky. Na tu další zónu a jo, uvidíme se zase někdy příště u dalšího zase pokračování. Tak zatím, čus. Ahoj.